Dobré odpoledne, vážení diváci, přátelé. Vítám vás jménem svým a jménem všech aktérů, kteří pro vás dnešní představení připravili. Na zahájení jedna malá kontrolní otázka. Nechali jste doma své mobily? Otázka číslo 2, pokud jste je nenechali, máte je vypnuté? Ano. Ano. Výborně. Jan Amos Komenský. To jméno zní líbě především učitelským uším, protože 28. března 1592 se Jan Amos Komenský narodil a je to den učitelů, bylo to minulý čtvrtek, určitě jste si to připomínali, zvláště děti. Jan Amos Komenský, pokud někdo z vás přišel, aby viděl Komenského v jeho slávě, v jeho moudrosti, v jeho věhlasu, možná bude trochu zklamán. Dnešní představení vám ukáže Jana Amose Komenského jako člověka, který trpěl, zrazoval, byl nešťastný. A na závěr možná si trochu spravíte obraz, protože jsme se snažili, aby ten závěr nebyl tak negativní a smutný jako celá hra. Já vám přeji hluboký kulturní zážitek. Mám dnes jakýsi pomalý štětec a ty se mi tam vrtíš jako... No je pravda, že mě fascinuje stáří. Tedy obličej starých lidí. Neuraž se, obličej. Se svou hloubkou, s neúprosnou krutostí odcházení. S brázdami vrásy. A to neznamená, že bys mě tady měl teď vypustit duši. Rembrandte, zdali pak víš, že spěch je naším velikým nepřítelem. Ano, znám dobře tvou repliku. Ale jak jsi to říkal, všeliké kvaltování, toliko prohovado dobré jest. Ale když dovolíš, malinko se mi popravil. No jenom malinko. Ale. No tak povídej a dopředu máš už můj pardon. Všeliké kvaltování a pití vody, toliko prohovado dobré je. Rembrandte. Základem zdraví je střídmost. Střídmost ve všem. V jídle, pití, v těch radovánkách životních. No prostě střídmost, to je tajemství dlouhověkosti.
nedáš. Moselské, hebké jako dívčí dlaň. Kdo se na tebe podívá, tak určitě uvěří i tomu, že ani dobré jídlo nevítězí nad tvým tělem. Ale co se těch o něch jiných požitků týká, no pod sutanu nevidím, ale příliš mnoho a příliš krásných žen se kolem tebe motalo, takže střídmo se tam asi jaksi nezabydlela. Provázejí tě klevety. Že tvoje první žena Magdaléna zemřela proto, že se si příliš často od suknice dobýval. Mlč. Rembrandtem, mlč. Magdaléna, to byla jediná žena, kterou jsem kdy v životě miloval. Ale také jsem ji nejvíc ublížil. Ta naše poslední hádka. Jane, Španělé jsou za dveřmi a ty si tady s dětmi hraješ. Maminko, tatínek nám jenom čte. Čte? Jane! Konečně se rozhodni. Jestli chceš, abychom zde ve Fulniku zůstali, tak se musíš pokořit. Aspoň na oko přijmout víru vítězů. Potom se zachráníme. Jestli se nechceš podvolit, tak není o čem přemýšlet. Musíme utéct. Teď hned a všichni. Magdaléno, dobře víš, že necounu. Dobře, ale co bude dál? Jsi zodpovědný za nás, za děti, Klárku, Elišku. Já neustoupím ze svého. Půjdu teď ke Karlovi z Žerotína a ty zůstaneš s dětmi zde. Až se situace uklidní a bude vhodná pro vaše přestěhování, tak se pro vás vrátím. Španělé přece neublíží dětem. No a když bude nejhůř, tak utečete k tvé matce do Přerova. Hodíš odpovědnost na jiné. Jane, jsme přeci rodina. Jak chceš vychovávat děti, když je opustíš? Opravdu se pro nás vrátíš. Jistě. A co když nás někdo ze sousedů udá Španělům? A oni ublíží našim holčičkám. Já ne. Jsme přeci rodina. Já to bez tebe nezvládnu. Ale Vezmi nás s sebou. řekl jsem přece, že se vrátím. Vždyť i knihovnu tady nechávám a ty se o ní budeš starat, aby nevzala úhonu. Tatínku, bojíme se, chceme být s tebou. Tatínku, kdo nás bude chránit? Kdo nás bude držet za ruku? Eliško, Klárko, já se pro vás vrátím. Španěli provází ta nejhorší pověst. A jsou už u Olomouce. Já ne. Ženská hysterická. Řekl jsem přece, že se pro vás vrátím. Vrátím se. Jakmile žena začne určovat běh osudu, to je běda. Takže si je opustil neslavně. Nebyl si tam, neodsuzuj. Stačí, co sám si vyčítám, tak nesyp ještě ty sůl do rány. Víš dobře, že jsem mě už v živé nikdy nespatřil. Magdalenka a moje holčičky, ty mě často
přicházejí navštěvovat mých bezesných nocí. No ano, já vím, Magdalenko, že jsem ti moc ublížil. A naše poslední hádka, která nás rozdělila a mě určila další můj osud, to je strašákem mého stáří. Jeničku, vím, hodně si mě miloval. Nermuď se pro to, co se stalo. Těžká mysl nikomu nesvědčí. A když už vstoupím do tvého snu, já nechci vidět zatrpklého a usouženého člověka. Usměj se přece. Vzpomínáš, jak jsme se často a dychtivě a často divoce milovali? Tiše, Magdalenko, lásko. Mému stáří by mohly vzpomínky na tyto bujarosti ublížit. Život na mě příliš starosti naložil a ty, no jsem starý muž. No, především jsi nenapravitelný nespokojenec a sodac. Ne. A tvrdohlavý bera. Ne. No ano, nekruť hlavou, je to tak. Ne. Kdybys tenkrát po té nešťastné bitvě na Bílé hoře, když jsme ještě ve Fulneku žili, aspoň na oko přijal víru vítězů, všechno mohlo být jinak. Všechno. Jenže ty si svou hrdost Víru. upřednostnil před rodinou a před vším, čím tě Bůh obdaroval. Před pedagogickým nadáním, před schopností vkládat do lidského nitra touhu po vzdělání. Co nás čekalo ve Fulneku. No. A ty se věnoval čemu? Čemu? Včelám. Bzz, bzz, kuklu na hlavu a světe, dej mi pokoj. Ty, kterému záviděla knihovnu celá Evropa. Ty... Oh. Magdaleno, nezneužívej mou dobrotu. Což pak ten, kdo dělá svoji práci s láskou, nemůže přinést něco nového, něco, co posune ve vědění dál. Starý jezevče, něco nového. Ty, který stále věří, že země je placatá a že je středem vesmíru. Ty, který Keplerovi nemůžeš přijít na jméno a šarlatánem ho nazýváš. Opakuji, co nás čekalo ve Fulneku? Jenom bída a trápení. Klárko, Eliško. Tatínku, ty jsi zestaral. Děvčátka moje, tak jste zase přišli. Vzpomínka na vás tak bolí. Ale co jsem měl dělat? Co jsem měl udělat jinak? Měl se nás mít víc rád. Víc než svoje knihy, které ti nakonec rejtaři ve Fulneku spálili. Měl se nás držet za rukou, když jsme s moravou horečkou lezli. A umírali. Tatínku, a hrozně jsme se báli. Maminka, ta už byla mrtvá. Když jsme i my u babičky ulehli. A babička nás nechala přenést do špitálu, ale mrtvých bylo tolik, že je neměl kdo odnášet. A tak jsme několik dnů leželi mezi mrtvolami. Až se z nás stali taky mrtvolky. Tatínku, a byli jsme moc ošklivé od morové nemoci. A nikdo nás nepohledl. Ale teď nám to už sluší, viď, tatínku? No, ano. Říkali sousedé, že když si utíkal před rytary, že jsi moc plakal. Tatínku, bylo to kvůli knihovně, kterou si ve městě musel nechat. A nebo kvůli nám, že nás nebudeš držet za ruku, až budeme umírat. Tatínku, byli jsme tak sami. Holčičky, nechte tatínka. Klárko, děláme tatínkovi bolest. Jeničku, nediv se jim. Jejich umírání bylo příliš bolestivé, aby se dalo zapomenout.
Já jsem ti už odpustila, že si nás v době nejtěžších zkoušek nechal na holičkách. Tohle, ano. Ale co všechny ty další ženy, které prošly tvým životem? Mlč! Prosím tě, mlč! Vím víc, než si myslíš. Hlavně ta poblázněná Poniatovská. To byla... Kristýna Poniatovská. To byla vědma. Prorokyně, která lepší časy věstila. A ty časy nikdy nepřišly, co? Pomatená Polka. Ty ses příliš upnul těm bláznivým proroctvím o pádu habsburského trůnu a nastolení vlády Friedricha Falckého na českou zemí. Ale umřel ti, co? Zimní králíček. Šlak ho trefil, když dostal zprávu o smrti švédského krále. A fuč byly bláhové naděje emigrantů. Nebuď jízlivá, Magdaléno. S Poniatovskou mě pojilo pouze přátelství, nic víc. A byla to právě ona, která mě dodávala odvahu a posilovala mou naději, ale nic víc. Nic víc? Ne. Nic? Ne. Tak proč se sem cpe? Magdaleno, nehaň moji schopnost listovat v budoucnosti. Kdo předpověděl Valdštejnovu smrt? A já skutečně viděla Falckého sedět na českém trůnu. Protestantská unie se zdála být neporazitelná. Ale jenom zdála, ty vědmo. Místo toho, abys podpořila Janovu snahu o povznesení filozofie, jeho snahu o rozšíření lidského vědění, tak se s ním z Brandýsa vypařila. Proč s tebou do Lešna odešel? Vždyť v Brandýse nad ním Žerotin držel ochrannou ruku. Tak proč? Zřejmě věděl proč. To ubohé zahnívání v jakési díře, bez možnosti určovat a řídit život jednoty bratrské. Jeho píle, jeho nadání, jeho učenost, jeho snažení. Ty hloupá husičko. Proč pak ty na mě útočíš? Přece v době, kdy biskup Jan se mnou odešel do Lešna, ty jsi byla dávno mrtvá. Kdyby jeho druhá žena Dorota se chtěla se mnou hádat, neřeknu. Ale proč zrovna ty? Byla z poctivého českého rodu, na rozdíl od tebe. Česká slepička zagdákala. Brzy ti zakroutím krkem, ty polská kruto. Rembrandte, byl jsi vždycky věrný své ženě a byli jste spolu šťastní? Kterou myslíš? Sasky? Věrný? Tak přiměřeně. Sňatek s ní a peníze jejího otce mi otevřely dveře do lepší společnosti. Měl jsem spoustu zakázek, ale šťastný jsem nebyl. Všechny děti se nám narodily mrtvé. Jen poslední syn zůstal. A ona začala své zoufalství řešit různě. Různě. A tobě nevadilo, že si Saskia hledala útěchu u jinde? Příteli, mám ti připomínat. Přítel ženy mé je i přítelem mým, neboť orá pole mé a šetří pluh můj pro pole jiná. A já často oral cizí pole. Ale co? Neotvírejme už staré rány, no a raději mi dolej. Hej, Henriko!
napsal několik následování hodných rad, za která se nemusím stydět. Četla si třeba moje dílko Řád manželství? Ne. No, ne. No tak tam se říká, že žena, ta má být pobožná, poctivá, předvídavá, pěkná, no a peněžitá. Mistře Jene, a nezapomněl si náhodou ještě na další 2P? Ale ano, přece ještě pěkně prdelatá a prsatá. Nebralo! Mistře Jane, domluv mu, on má v hlavě jenom ty své. Ale Henriko, dáma se přece takhle nechová. Nejsem dáma, jsem jenom že? Společnice tady toho. Snesu od něj všechno, ale vadí mi, když mě ohmatává před lidmi. A zvláště před tebou. Kde pak? Ženská logika, to je prostě logika. A mistře Jane, ty jsi poznal ženu, která by splňovala tvá přísná měřítka? Tedy kromě tvých manželek. Znal jsem takovou ženu. Byla to výjimečná žena. Jmenovala se Kateřina a byla manželkou Karla Širokýho. Tato vzácná žena, ta mi byla oporou, když jsem se ukrýval v Brandejse na panství Žerotínů. Vzácná paní Kateřino, ani ty nemůžeš chybět v mých vzpomínkách. Tvoje ušlechtilost a tvoje snaha pomáhat, ta byla známá. Dominium tvého manžela Karla Žerotína, no to byla oáza náboženské tolerance. Hluboce se klaním před tím, jak vzácně vyvážený vztah byl mezi vámi dvěma. Ty luteránka, on člen jednoty bratrské. Mistře Jane, ty lichotníku. Takhle si mluvíval, když se ti nedostávalo peněz. A jak jsi sám řekl, pochlebování je falešný peníz, který udržuje v oběhu naše marnivost. Ano, je pravda, že manžel se věnoval politice. A hospodaření na panství bylo na mých bedrech. On ale dobře věděl o každé zlatce, která byla vynaložena na podporu dobré věci. A tobě vždycky přál. To ano. Jenom jej trochu mrzelo, že si nedokončil rodokmen Žerotínou, jak si mu slíbil. Ale co se podařilo? Bratrská škola, tvé dílo, ta získala skvělou pověst. A posaď se přece. Máš pravdu, paní Kateřino. Mé vlasti, moje dílo žije. A já zde hniju, místo abych na něm dál pracoval a rozvíjel ho. Stýská se mi. Takový světoběžník
a stále vzdycháš po Čechách a po Moravě. Polsko, Sasko, Uhry, Švédsko, Anglie, teď Holandsko. Všude si zanechal takovou stopu, že tam požíváš daleko větší úcty než kdejaký monarcha. Tak jaké pak stiskání. Svět v obrazech. Škola hrou. Tyhle učebnice zná celá Evropa. No ale nebylo vždy čím se chlubit. Častokrát jsem utíkal od nedokončené práce. Moje vnitřní hlasy mě ponoukaly a já se cítil jako ztroskotanec. Ano, ztroskotanec. Ranní předsevzetí, ta se měnila v noční chmůry. Jo, ve Švédsku. Ale ne. Já vím. Ve Švédsku si měl pracovat na reformě školství. Dokonce si dostal předem velkoryse zaplaceno. Švédský král ten měl čím platit. Ve válkách vyraboval půlku Evropy. Inu potomci loupežích vikingů. Nemluv tak, paní. Snad se nebojíš pravdy. Zrovna ty. Je přece známo, že místo na reformě švédského školství si pracoval na svých spisech. A když jsi měl potom skládat účty, tak najednou si ve Švédsku nebyl. Jsi příliš přísná, paní. Ne, mistře. Možná ti jen tak trochu vracím ty tvoje žlučovité pamflety, které si psal proti mému muži. A v čem byla jeho vina? Že přesvědčil moravskou šlechtu, aby se nedala zlákat k pražskému stavovskému povstání? A on ti poskytl azyl v Brandýse. Financoval stěhování bratrské tiskárny z Kralic do Lešna. Ale vím, paní, vím. Tvůj manžel byl obětavý út jednoty bratrské, ale co jsem nikdy nepochopil, že se mohl paktovat s tím olomouckým papežencem. Myslíš knížete krála Františka Dietrichštejna? Píše, paní, ať mě nepřivoláš do mého snu. Olomouckého biskupa. Není mi příliš milé tohle setkání, ale z úcty k tobě, paní ze Žeročína. Od kdy pak vysoký církevní hodnostář líbá ruce osobě nezasvěcené? I biskup může být kavalír a sklonit se před krásou ženy. A vůbec, co se cpeš do mého snu a účtování? Dietrichštejne, běž pryč! Pane, jistě víš, že jsem olomoucký biskup. No a co? Já jsem taky biskup, jak jistě víš. Mistře Jane, my dva si přeci nemusíme nic nalhávat. Apoštolská posloupnost katolických biskupů, ta je přeci nezpochybnitelná. A pokud tebe zvolili biskupem tví spoluvěrci, je to jenom prázdný titul, bez kanonické opory. A už je to tu zase. Ta papeženská povýšenost. Ty fanatiku, který bys nejradši v Čechách všechno nechal pokřtít. I ty, kdybys vytáhl ze křtitelnice mrtvou myš, taky budeš považovat za pokřtěnou. Nechci s tebou vést disputaci tam, kde nemůžeme nalézt shodu. Pojďme raději hodnotit, co kdo z nás přinesl ku prospěchu Českého království. Já se ku příkladu při vší skromnosti považuji za vlastence. Vždyť jsem... Co? Ty a vlastenec? Ty Španěl? Ty jsi pronásledoval moravskou šlechtu hůř než cizák a spolu s jezuity jsi s ním v neustálých sporech a převraceli jste Moravu na katolictví. Víru pravou. Foj, ty
vlastenče. Narodil jsem se sice ve Španělích, ale z poctivého českého otce. A že moje matka byla katalánská princezna, moje srdce je české. A nepochybně je ti známo, proč jsem šlapal na paty moravské šlechtě. Ona za dob bezvládí za mého předchůdce neúměrně zvyšovala robotní povinnosti. Na mě se obraceli poddaní moravské protestantské šlechty. Na mě, na katolíka. A prosili o přímluvu svých bezcitných, lakotných pánů, protestantských pánů. A jestli používáš slovo vlastenec jako úsměšek, tak jen si vzpomeň, kdo by mohl u papeže souhlas s přeložením Bible svaté do českého jazyka. A proč ty jsi psal své spisy v němčině a v latině? Lži, Dietrichsteine. Já jsem své spisy psal v latině a v němčině teprve tehdy, když zhasla naděje, že bych se mohl vrátit zpátky domů do Čech. Do té doby byly všechny mé spisy psány česky. Paní Kateřino, labirint světa, ráj, srdce, které vznikaly na vašem panství, Brandejse, byly psány jazykem českým. Ano. No a co mapa Moravy, kterou jsem nakreslil? Mapa Moravy? Tu mapu si přeci nakreslil pro švédského krále. A nechceš se snad pochlubit, proč? Aby Švédové při svém rabování Moravy na žádné město nezapomněli. Ctihodní pánové, vaše hádky nejsou hodny vaší velikosti. Kdyby tak bylo možné spojit vaše schopnosti ku prospěchu Moravy. Mistře Jane, ty, moravský patriot. Paní Kateřino, on a Moravan má tedy opravdu vážné pochybnosti. O ano. Nebo snad jméno jeho děda a otce, Ségeš, kterým se i on zprvu nazýval, je jméno moravské. A je to podstatné? Ach, paní, tenhle Ségeš se vyznal z toho, že se modlil, aby Bůh nového Žižku na svět zbudil. Žižku, který by nejraději všechny katolíky ze světa zprovodil. Ono spolu s tím poblázněným vizionářem Drábkem rozdmíchávali vášně k novým bojům po oné hrozné 30leté válce. Proč tolik záští z křivd minulosti? Proč? Vždyť přece budoucnost je cesta vzhůru. A co jeho podlézavá chvalořeč na švédského krále? Jen samé zápory vyzdvihuješ. I když slyšel jsem, že v Praze se Švédové nechovali příliš šlechetně. Šlechetně? Šlechetně? Šlechetně. Ty naivní snílku. Pražský hrad, paláce českých králů, ctnostná sbírka, císaře Rudolfa, kláštery, katedrála. Všechno vyrabováno a odvezeno do Švédska. Více jak 300 plně naložených lodí odplovalo s cennostmi, které nashromáždily celé generace českých králů a panstva. A co víc, co nemohli odvést, to poničili. Běž se zeptat soch v katedrále svatého Víta, kdo jim nosy a ruce zurážel. I císaře Karla zohyzdili. Zmasakrované služebnictvo a obránce hradu ty naházeli do jelejního příkopu. Věru, bohulibé počínání. Nábytek, který ještě Lucemburg pamatoval. Ten hořel několik dní na nádvoří
a povětrné nahaté holky kolem něho tančely, pokud zrovna neobšťastňovali švédské rejtary na kostelní lavici v katedrále. Ach, smutno je mi. A to nemluvím o mé knihovně v Vykově, kterou vykradli. Ani ty jsme v Humleku neměl větší. Mistře Jane, tvůj vyhlas již dávno překročil hranice Českého království. Jsi vynikající filozof a pedagog. Ale jako vlastenec si naprosto zklamal. Přiznej svoje pády. Nestojím o tvůj soud a už vůbec ne o odsouzení. Všechno moje snažení vedlo k povzbuzení ducha, nápravě věcí obecných. Víc co jiného může posunout i budoucnost lidstva, nežli je vzdělání. Mé svědomí je čisté, Dietrichsteine. A ty si hlídej to svoje. Rembrandte, cítíš se být vlastencem? Chvilka filozofie. Jsem holandský malíř. Můj štětec ukazuje celému světu, že Holandsko je plné šikovných lidí. Mám rád všechny, kdo tu žijí. I tebe, emigrante. A vlastenectví. Pokud je na jedné straně vynakládáno úsilí na zvelebení země a na druhé straně oslavován ten, kdo zemi škodí, vlastenectví. Být hrdý na svůj národ a zároveň čistit botu, která po něm šlape, tak to mi hlava nebere. Ale nejsem filozof, jsem jenom malíř. Příteli, tvá slova netěší. A navíc mýlíš se. Dáváš totiž rovnítko mezi národ a tu papeženskou církev. Mé vlasti by nejvíc prospělo, kdyby Švéd vyhnal ty habsburské katolíky a nastolil církev novou, humánnější. Zatím se v Čechách prohánějí jezuité a na Moravě spolu s Dietrichsteinem násilím nutí na katolickou víru. Mé souvěrce do vyhnanství posílají a zabavují jejich majetek. Žeráš na jezuity. Není náhodou i tvůj synovec členem toho tmářského řádu. Rembrandte, ty mě dusíš. Ano, máš pravdu. Jan Ignác je synem mé sestry. Ale daleko se odtrhl od rodiny. Je to špína na našem erbu. Jezuita, utlačovatel naší víry. Ano, špína na Sekeších. Ta tvoje víra jde nejen proti mně. A vůbec, jaké pohnutky tě vehnali do náručí těch, kteří dusí víru předků. Jezuita. V Čechách to je nadávka. Strýče, já jsem tak moc toužil po vzdělání, že jsem byl ochoten udělat všechno, no všechno. Tak moc jsem chtěl aspoň trochu se ti vyrovnat a nepromarnit to, co jsem cítil v sobě.
to, co bylo skryto tady uvnitř. Já jsem cítil ten náboj, tu pyšnou touhu dosáhnout tvé velikosti. Ale no kde jinde jsem mohl v katolických Čechách studovat? No kde jinde, než právě u jezuitů? Já byl jsem ochoten udělat cokoliv, ale chyběla mi tvá houževnatost, cílevědomost a možná i víra. Od kdy pak jsou mezi jezuity poeti? Vám přece přísluší tvrdá srdce při prosazování na katolickou víru, vyhánění mých zpovědníců a pálení knih. A pamatuj, kdo nemiluje knihy, nemiluje moudrost. A kdo nemiluje moudrost, stává se hlupákem. Je pravda, rekatolizace je bolestná, ale tahle bouřlivá doba vyžaduje národ, který není rozdělen vírou. No a od jak živa platí, vítěz bere vše. A pálení knih? Ne, nikde nejsou páleny české knihy, sice je odebíráme. Kradete. Sice odebíráme, ale jsou ukládány pod spolehlivým zámkem v klášterních knihovnách. No to, co hoří na hranicích, jsou německé knihy. Brak pašovaný ze Saska. Ty jsou plné nenávisti a podněcují ke vzpouře. No a Evropa už přece potřebuje mír, aby se vzpamatovala z té hrozné války. Krásně obhajuješ to jezuitské řádění v habsburských zemích. Co je mi platný mír, když je šitý v nesvobodě? Už malým dětem ohýbáte hřbety, zatímco oni by potřebovali mít možnost všeobecného rozvoje, svobodu vyznání. Největší životní potřebou dětí je vidět své rodiče šťastné. To v první řadě ovlivňuje jejich duši. Ale nechci se přehrabovat ve tvém svědomí. Taky nejsi můj zpovědník. Co jsi dosud vykonal, ty holobrátku? Jsi přesný obraz svého řádu. Omezenost maskuješ povýšeností, ani velkého vzdělání si dosud nedosáhl. Ale co umíš dobře, to je poučovat. Nelíbí se mi, co zde říkáš, mistře Jane? No tak to se ani nedivím, Balbíne. Jezuité vždycky měli potíže s pravdou. Nebo snad chceš popřít násilnosti, které provázejí na obracení vaší víry? Stěžuji si neustále na tvrdou rekatolizaci. Kdyby tvůj oblíbenec Friedrich Falcký v českých zemích vládl, neuplatňoval by snad to, co Ašburský mír ustanovil, koho země, toho víra? A pak by upadlo soužení na zástupy katolíků, kteří by se museli v protestantské víře obrátit proti své vůli a svědomí. A kolik pak těch věrných katolíků v Čechách zbylo? Vždyť už od slavné doby husitské je většina země nekatolická. Chceš-li opírat svou církev o husity, kteří rozvrátili kvetoucí království? V krvi a slzách utopili dědictví slavného císaře Karla a celou zemi proměnili v jedno velké spálniště. Potom tě lituji. Mistře Jane, tvým životním krédem je víra a vzdělání. Mým? Víra a národ. Troufne si soudit, co je víc? Já vždycky dávám přednost skutečnému vlastenectví před prázdným tlacháním o národu a vlasti. Já bránil Prahu u Mostecké věže před švédskou smečkou, když hrad a Malou Stranu vyloupili a na pražské město dostali zálusk. A vedle mě přátelé Škréta a Marci s Lančkrou na pražské cechy. Měšťané, ano, tam se ukázalo, kdo je vlastenec. A co Brno? Kam si nasměřoval armádu švédského Torstensona tou svou podrobně vyvedenou mapou? Kdo Brno tak obětavě bránil? Hej, studenti jezuitské koleje.
mi ani nepřipomínej. On byl vychován v naší víře a potom se obrátil na tu vaši. Takový vzdělaný člověk a tak pokřivený charakter. A když mluvíme o charakteru, co pak je pravdy na šeptandě, že Balbín našel zalíbení v malých chlapečcích. A není tohle důvod, proč tě z Prahy vyhnali? Není. Až v mnohém s páterem Balbínem nesouhlasím, potvrzuji jedno. Biskupský soud jej zprostil těchto obvinění. Biskupský soud. Jak už bylo na počátku vaší věky. Stále stejné. Vrána vráně oči nevyklové. Unavuje mě už to světské pošetilé hemžení, které je naší družkou. V životě jsem zažil tolik ústrků a nespravedlnosti. Je mojí nejoblíbenější části Bible svaté se stala kniha Kazatel. Marnost nad marnost. Všechno je marnost. Kdo nezažil násilné a trvalé odloučení od své vlasti, beznaděj svého osudu, ústrky kvůli víře, tak ten nepochopí. Přečtěte si mé pojednání Labyrint světa, ráj srdce. Tam je celá moje filozofie. Jedině ulehnutí do Božího milosrdenství zajistí mír našemu nitru. Moc pěkně napsáno. Vytříbený jazyk. Ale ten uplakaný obsah, stýskání a marnost. Strýče, tímhle chceš pomoci národu. Je snad uzavření před světem to, co osloví venkovský lid, který musí denně vydělávat nejen na svůj chléb, ale živí i další stavy. Ale vždyť přece vzdělání je základem pokroku. O tom se tady s vámi nechci hádat. Budoucnost ukáže, na čí straně stála pravda. Ale o jednom bych vás tady chtěl přesvědčit. Zájmy Čechů a Moravanů jsem se vždycky snažil hájit, až naši potomci pochopí. Tohle jsem neviděl už dlouhou dobu. Co pak se ti na mě nelíbí, Rembrandte? Ale právě naopak. Jsem rád, že tě zase vidím usmívat se. Hlava už mě bolela z toho tvého neustálého mrzouství a strádání. Jak nešťasten jsem odloučen od vlasti. Knihy mé na popel schořely. Dědictví po předcích jsem neubránil. Kristýna má můzo zdálena. Jen trdina bodláčí roste na mé cestě. Rembrandte, ty posměváčku, ty jsi pěkný komedián. Takhle zlehčovat má životní strádání, která mě potkala. Ale příteli, přece by ses nezlobil za tyhle nezbednosti. No. Jsem jenom rád, že tě zase vidím, že se usmíváš, tak je to strádání večer. Jenomže, co ty víš o mých nočních můrách?
vidím před sebou velký požár lešna. 3 dny město hořelo, polští partizáni řádili jako zběsilí. Já sám jsem si sotva holý život zachránil. Zpočátku se zdálo, že by město mohla ochránit švédská posádka. Velí plukovník Schichtling. A vítám tě, otče biskupe. Slene, víno pro hosta a dělej ty neřádek. Nebudu pít. Moje návštěva není přátelská. Jdu si stěžovat na tvé rejtary, pane plukovníku. Chovají se v Lešně jako v dobitém městě. Ale, nač ta silná slova. No, když jsi nás přece do Lešna pozval. Nepozval. Zřejmě ti to víno brání vzpomenout si. Pozor, biskupku, vaš slova. Když si chtěl město dobít silou, jedině na mou přímluvu ti měšťané otevřeli brány a vítali tě jako ochránce. Vy muži se teď nechovají jako na návštěvě. Jo, popíjejí, sem tam nějakou tu sukni provětrají, tak jim to nezazlívej. Brzo to bude horda těch polských puřičů, co budou chtít Lešno robit a potom bude každá ruka dobrá, i ta švédská. Máš pravdu, pane plukovníku. Byl za námi rychtář sousední vesnice a nic potěšujícího. Lesy na východ od Lešna jsou plné polského vojska, co od Čenstochové přitáhlo. Ano, kdyby švédská chamtivost ustoupila, abyste neoblehli Čenstochovou, mohlo být všechno dočista jinak. Vždyť většina Poláků už přijala švédského krále za svého. Ale On místo otcovské tváře nám ukázal pařád tyrana. Jestli budeš pokračovat, dám tě do želez. Nedáš. Dobře víš, že bys přišel o jeden meč při obraně města. Tedy, jestli skutečně město chceš bránit. A také kvůli tomu nás posílá městská rada za tebou, pane plukovníku. Jednak tě vyzývá, aby si zamezil násilnostem svých vojáků ve městě. A chceme slyšet tvůj slib, že budeš město bránit spolu s námi. vždyť je to ponižující doprošovat se u Švéda o ochranu před bratry Poláky. Ale než vychladnou horké hlavy, neměli jsme tě poslouchat, biskupe, když ses za Švédy zaručoval, abychom jim město vydali. Kdybychom neotevřeli brány, přestáli bychom obléhání. Vždyť ty, Schichtlinku, ty máš jenom jeden pluk. Nebyli bychom v očích našich bratří zrádci a zaprodanci. Ale já jsem přece chtěl tohle město zachránit a zabránit krveprolití, proto jsem tak jednal. Pan plukovník jistě dostojí své vojenské cti. No samozřejmě, je to sice trochu ponižující pochybovat o mě, ale budiš, ať je po vašem. Přísahám, že já i moji vojáci budeme bránit město do poslední kapky krve, do posledního vydechnutí. Amen.
říkal jsi, zdálo se. Znamená to, že se nedozdálo? Rembrandt. Schichtling byl poslední Švéd, kterému jsem věřil. A takového zklamání jsem se dočkal. Schichtling, muž naší víry. Dnes už vím, že k nápravě světa nepovede žádné nové náboženství, nýbrž mravní obroda jednotlivce i celých národů. Schichtling mě přesvědčil o tom, že morální zrůdy existují napříč státy, národy, náboženstvím. Ta jeho přísaha a neuplynul ani den. Svene, kde je plukovník? Proč se ptáš, biskupe? Dlí na modlitbách. No, tak to je humilé a mohu jít za ním. Biskupe, ty se taky rád díváš na nočbánku, že? Pan plukovník se vždycky modlí s pohárem vína v ruce. Ale jak to se mnou mluvíš? Já se budu stěžovat. S kým se tam hádáš? A už si zabalil mou trůnu? Všechno nachystáno podle rozkazu, pane. A máš to návštěvu? A to je přivádí. Oče, biskupe. Schichtlinku, co to je za balená trubla? A jak zněl ten rozkaz? Jaký rozkaz? No. A ten, co o něm Sven mluvil. No. A jak zněl onen rozkaz? Co mi vyslýcháš? Dej si můj generál a to poznáš ten rozkaz. No ale jak zněl onen rozkaz? Dobrá. Máš se to dozvědět teď, nebo až dneska v noci? Rozkaz zněl. Celý pluk zatornovat výstroj, opustit ubikaci a připravit se na noční přesun. Ne. Ty zbabělče! Já to tušil, že si to svou přísahou vytřeš vždyť taková zrada! A pomalu, chlapečku. Nerad bych to mravňoval. Když odejdeme, tak na tom jenom vy získáte. Oni potom ti vaši bratři nebudou lešno obývat. Jím jde o mou hlavu. A co tvá přísaha? Co tvá čest? Přísahal jsi. Mou čest teď na pokoji. Je moje, tak se nestarej. A přísaha, vzpomínáš si, jak se na přísaha? Přísahal jsem, že budu bránit město. Město! Avšak Oleště tam nepadlo ani slovo. Možná se někde najde nějaké město, za které bude stát četit krev. Ale Lešno to není. Mně se rozkočí hlava. Ta čest vojáka, čest švédského šlechtice je lejno u cesty. Hanba! Tak ještě jednu hrášku, chlapečku, a neudržím se. Ty děvko prodejná, táhni se svou bandou do... Ne! Táhni se svou bandou do pekel. Schichtlinku, ty vrahu, ty zrůdo! Zamkni hubu, biskupku. I na tebe by mohlo dojít. A tenhle, všichni viděli, že to bylo v čestném souboji. Ne! Svene, odcházíme. A netroubit. Ti venku nemusí vědět, že se vypaříme. Schichtlinku, svolávám na tebe hněv boží. A jestliže ty odejdeš, já zůstanu.
a budu bránit město spolu s měšťany a ubráníme ho. Jak je libo, nech se zabít. Těch venku je tak 10krát víc než vás a ubránit město. To by byl zázrak. A my Kalvíni na zázraky nevěříme. Tak dobré pořízení, biskupku. Bože, jak si to mohl dopustit? Proč? Proč? Ano. Proč? Budu bránit město, jako by to bylo mé dítě. Tady se mi vždycky dostalo zastání a já mu to teď splatím, i kdybych měl přitom život ztratit. Jane Ámosi, odejdi. Město padne a tvá oběť by byla zbytečná. Svoje děti, svou krev si opustil a zanechal na pospas osudu a mrtvý kámen, ten budeš bránit. Dietrichštejne, když nemají čest v těle mý souvěrci, tak já ji mám. Já nechci žít v hanbě. A jak vůbec víš, že město padne? Mistře Jane, nám, kteří se již překročili hranici do věčnosti, je známo mnohé. Lešno padne. Polští partizáni se budou chovat ke svým bratrům Polákům jako ke zrádcům. Téměř nikdo z obyvatel města nepřežije. I tvé knihy lehnou popelem. Ale tvoje svíce, ta stále ještě hoří a je mnohé, co ještě musíš dokončit. Zachraň se, biskupe! Tatínku, pojď s námi za maminkou. Už nikdy nebudeš sám. Konečně se budeme spolu povídat. Holčičky moje, tak kvůli takovým, jako jste vy dvě, to mě čeká ještě hodně práce. Ale brzy za vámi přijdu a už se na to těším. A nyní rychle k mamince. Tatínku, pusu. Jane Ámosi, jdi už, město začíná hořet. Budoucnost nám přisoudí roli protivníků. Já však s pokorou říkám, máme společného Boha. Ano, máš pravdu, biskupe. Naši potomci sice půjdou rozdílnými cestami, ale nakonec dojdou k jednomu společnému cíli. Takže si město opustil neslavně. Nebyl si tam, neodsuzuj. Máš pravdu. Nikdo neví, kde je jeho hranice, dokud k ní sám nedojde. Říkáš opustil. Ne, utekl. Jako zajíce nás Poláci honili. Já jsem utekl jenom proto, abych si aspoň holý život zachránil. A než jsem se dobelhal do Saska, po celou tu dobu stála smrt tak blízko vedle mne, že jsem se jí mohl téměř dotýkat. Smrt.
Pojď dál, příteli. Jen dál neboj se a posaď se, příteli. Příteli? Kde jsi vzal tu drzost, že mě oslovuješ příteli? Jakýsi cizák a hned příteli. Ale příteli, nikdo nikdy ti nebude tak nezvratně blízko, jako budu já. Ani matka s tebou nebyla těsněji spojena. Jednou odejdeš v tom nejdůvěrnějším obětí se mnou. Nikdo nespěchá do mé náruče, ale skončí v ní všichni. Všichni. To jsi. Ty jsi. No ano, neboj se to pojmenovat. Ano, smrt. Ale neboj se. Jenom tě pozoruji. A vidím tvou rozpolcenost. Ale co tady chceš? Já tě nechci vidět. Nechci tě. Nechci. Skoro nikdo nechce, ale nakonec každý spočíne v mém náručí. Každý musí. Nedovedeš si představit, kolik bolesti už nesly tyhle ruce. Jsou obtěžkané zoufalstvím matky, která posílajíc na svět své dítě sama zhasíná. Upínaný žoldnéř, jehož poslední kapky krve sají válečné pole. Zatlačují oči hospodáři, kterého choroba a stáří tiskne k zemi. A je i mnoho těch, kteří zdrceni svým vlastním umíráním sami se vrhají do mé náruče. Mými prsty protékají jako písek osudy všech, kdo se narodili. Pán nebo kmán. Ale já přece nejsem žoldnéř, ani námořník. A natož pak umírající rodička. Já jsem přece... O, nemil se, příteli, jsi jenom nicka v zástupu těch, kteří opustí mou náruč. Bolest. Ano, bolest to znám. Víš ty, jaké je to utrpení. Dožívat a umírat daleko od své rodné země. O, ty naivní starče, víš, jaké bude utrpení vůbec umírat? Ne utrpení těla, to zmírní kdejaký felčar, ale utrpení tady. Tam je to nejkrutější. Nejistota z toho, že nevíš, co pak. Je smrt a pak už nic? Nevíš. Neodbytná vzpomínka na všechny životní pády. A zoufalství z toho, že teď už s tím nic nenaděláš. S úzkostí sleduješ slávnoucí tepot svého srdce a sám sebe se ptáš, je tenhle poslední. A samota? Mohou tě držet za ruku všichni tvoji blízcí. A přesto jsi sám. Do mé náruče tě nikdo nedojde. Jen ty sám. Běž pryč. Nechci tě poslouchat. Z tvých slov kane beznaděj. Ale řekni mi, v tvém náručí to přece nemůže být konec. Co bude potom? Co? Pravdu? Tak tu ti pošeptám, až tě budu objímat. Cítím, že brzo přijdeš. Celý život utíkám před trpkou realitou do svých vizí a neuskutečnitelných představ. A teď co? Okupuješ mé snění a mně by se chtělo vystoupit a utéct před krutou pravdivostí. Vím, že brzo přijdeš. Ale ne, příteli, na smrt neexistuje zkouška. A ty máš ještě čas. Ani nevíš, jak ráda bych tě zbavila té mučivé trýzně
ale dnes ještě ne. Teď ne. To tvůj přítel Rembrandt. Rembrandt? Rembrandt? Rembrandt. Rembrandte. Rembrandte. Co to tam mrmláš, Jane? Jane, příteli, zbuď se. Hej, Henriko, vodu honem. Rembrandte, ty se zpomátl, vodu! Ty jsi mi dal. Jsi bledý, jako bys měl dostaveníčko se smrtí. A volal si mé jméno. Několikrát. Proč? Dál jsem ji o tobě. No a? Objímala tě tvá žena. Byli jste spolu víno. A byli jste tak šťastní. Chtěl jsem, ať mi dáš taky napít, ale kdo si zavolal až později. Krásný sen. Škoda jen, že s tím vínem jsem tě předběhl. Ale podívej, obraz je už skoro hotov. Vzadu na něm bude napsáno Mistr Jan Amos Comenius. Ne, příteli Rembrandte. Jen ten obraz nazví podle pravdy Starý muž. Budoucnost patří mládí. Mě moudrost stáří opravňuje věřit v tuto budoucnost. Je to budoucnost šťastných a slušných lidí. Budoucnost mé vlasti. Budoucnost práva. Mistr Jan Hus řekl, nade vším zvítězí pravda, i když na čas bývá umlčena. Věřím i já Bohu, že po přejítí vychřic hněvu hříchy našimi na hlavy našeho uvedeného vláda věci tvých k tobě se navrátí.